Ahoj lidi, vítám vás tady u nějaký ty vlastní divný show, že bych chtěl udělat jenom flow, že bych tady chtěl udělat něco, akorát nezapomeňte napsat. Ale to vůbec nevadí, je to akorát, že mě to naladí. Ahoj lidi, děkuju, že přijdete. Ahoj lidi, děkuju, že se smějete. Ahoj lidi, děkuju, že vás bolí břicho, ale prostě nebude tady ticho. Ahoj, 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 ahoj. Je těžký do toho vůbec jakož nezarepovat, prostě nechci si stěžovat. Tak jo, malá pauza. Děkuji, že napíšete pod tento komentář, pod toto video komentář, protože všechno, co vidíte, tak vytvářím hudbu a vlastně všechno slyšíte. Akorát si musím najít správný tón. Bože, už zase vynáší popelnice. Takže, abyste to pochopili, zkusím se udělat, no to se můžu udělat, ale v noci, ale bez pomoci. Tak, sakra jsem se do toho zamotal, tak ale velká pauza. Takže, děkuju, pokud jste to poslechli a vydrželi jste a vydržíte až do konce, protože nevím, jak to dlouhý bude, nepíšu žádný text, snažím se prostě před váma udělat, no přímo ne před váma, to bych bylo na streamu, stream bude taky, akorát, že teďka mám ranní a takový ty věci, ale to bych zakecal, takže... Co vám říct, no, napište nějaký svoje návrhy, komentáře, rád bych jakože udělal i na tohle stream klidně, to není problém, a teď jdeme na to. Ono to nehraje, a bože. Uvařím si čaj a půjdu dál, možná, že bych se taky zasmál. Uvařím si čaj a zase stánu, akorát naložím si vanu. Dám si do ní okurky, aby tam bylo, to nejde. Sakra. Oh, yeah. A oh, yeah. A oh, yeah. A budu to dělat celý den. Oh, yeah. A budu ty vole, to je strašně těžký. Já už jsem neto. Jak se to říká, nerepoval, nebetlil jsem už strašně moc dlouho, ale to nevadí. Musíme si dát nějaký základ. Bum bum bum, dum dum dum. Šlapuju takhle lehce k sousedům, ale akorát nevím, jestli tam jdu. Zapomněl jsem na to, že nemám klíče, akorát jsem takhle lehce v píče. Zapomněl jsem, jestli oni jsou doma, zapomněl jsem úplně na všechno. Zapomněl jsem, jestli mě bolí hlava, zapomněl jsem, a měli byste se přidat. Zapomněl jsem, že nemám telefon, zapomněl jsem, ach bože, on je on. Tohle, jestli někdo dokáže zremixovat, no tak to bude bomba teda. To je blbý. Já mám radši beat a freestyle. No. To jsem si zase naběhl. Koukáš jako škola? Ola, ola, ola. Nejsem žádnej Eminem, tohle mě nemine. Jemine, ame, sakra, do prčic, už zase. Co mi skončilo v mým hlase? Jednou zpomalím, jednou zrychlím, prostě akorát nevím, kde mám rým, možná vody, jo, někam kam si do Prahy, ale i když se to nehodí, tak se to prostě zastaví a naladí. A to nejde. Ne, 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 ne.
Ne. Abych chtěl nejřív udělat hudbu, ale na to jsem línej dneska. What? Jako what, jo? Oh bože lidi, tyhle, to jsem si naběh, takže... Doom. Room. Shroom. Slyším jako v domě. Ne, to ne. Ne, já to nedám. Ale dneska to nedám, dneska jsem trošku zase pil. Co takhle nějakou sekvenci? Já toho hip-hopu tady moc nemám. Toro. Jo, to by možná šlo. Ale co si představíte, kam by to zašlo? Sakra. Oh bože. Zaplatím lístek a pojedu dál. To nejde. To nehraje. Děláš si srandu? Potkávám roštěnku a tak jdu si svojí ulici a svojí cestou dál. Však je to falešný, tak co bych si měl přát? Akorát já jsem se podělal. Já vím, mělo tam být posral, ale to ne. Ne, ty vole, tady snad nic není do háje. Čeho bych se chytil? Scratche, jo. Ani hovno. Bohužel. Počkej, je tady nějaký drumec? Mám něco zakoupenýho. Urban Beats. Rap, urban, funky. Funky, já a funky. Ani auto. To nepůjde. Slyšíš můj krok, slyšíš mě a slyšíš sebe. Slyšíš, jak ti hlavě jebe, jenom z těch dvou repráků. Ale prostě co budeš dělat na baráku? Hej, co vlastně, tak mi to dej. Já vím, že eura nemám, ale že já tady vlastně hledám. Hej, tyhle lidi, já se dneska nechytám. Chtěl bych udělat pro vás velký ten song, tyhle. Konečně už zase. Tak to zkusíme úplně jinak, co vy na to? Oh yeah. Teď mi to nějak vypadlo. Dáme YouTube. I když to bude na prd. Třeba ne. Zkusíme nějaký instrumentál.
Rej, tohle je zadarmo, takže bych to mohl zkusit, OK. Tak já vypínám. A jdeme na to. Ať to aspoň za něco stojí. Ne, nechci to ukládat, takhle rozházený rozhodně ne. Do prdele. Ahoj. No nazdar. Čau. Sednul jsi mi na tušku. Ty už čeká počíno. Dobře. Tu. Very... velmi emocionální takhle. Tak pojď! Pojď klidně do mě! Klidně za mě! Už se nenacej! Já jsem seděl jsem dál, akorát jsem o tebe přemýšlel sám, akorát já nevím, jak se mi to jeví, ale prostě mohl bych jít do zdeny. Já vím, že to takhle vůbec není, co se na tom vůbec teďka změní, je to akorát mým rozpoložení, ale je to jenom emocionál. Sakra, dneska mi to fakt nejde. To nepůjde. Ne. Stará škola. Nedokážu se uvolnit, to je ten problém. Dneska mě naštvali v práci. Co se ti nelíbí, co se ti honí hlavou, co se ti vlastně nelíbí na to, že já pracuju, co se ti nelíbí, co se ti to honí hlavou? Když tvoje myšlenky tak divně plavou, co se ti to vlastně honí hlavou, co se ti to vlastně honí hlavou, ty tam děláš 5 let a co se lidi? Fuck! Ty vole. To není ono. Hej, tak teďka mě dobře poslouchej. Nevím, jestli to vůbec dám. Vopírám se o nářadí, ty na mě akorát jenom takhle prudíš, ale vůbec o mě, vůbec nic nevíš. Vopírám se dál, ale prostě akorát, abych tady stál. Vopírám, ale co je ti? Potom dál, já jsem byl takhle na noční, akorát jsem si tam jen lehce do prčice, jsem to zkopal. Chceš mi něco říct, a tak pokračuj, možná lehce na mě naláduj, ty svoje slova, trapný jen, ale prostě můžu za chvíli ven, tobě začíná směna. Tobě začíná a mě končí, kdo se s tebou vlastně teďka loučí, v lednici máš 4 píva, když je to zakázaný, budeš ožeral jak slíva, když je to zakázaný, chápeš to? No a co? Odpovídá mi on. Jako já zvedám svůj telefon, jako já zvedám jenom mikrofon, ano prosím, ne děkuju, tohle už vážně nechci, vůbec si nestěžuju si na to, že já tu práci neumím, že já ji vlastně ani na ní nečumím, že já vlastně, je to strašně moc, ale já volám sám sobě o pomoc, chtěl bych ti říct, že to tak není, ale že to mým podání, anebo v mým znění, ty seš akorát ten, nechci být prostej, onen. Tak pojď klidně znova do mě, ať je za chvíli po mně, prej se prázdný síta. A co se mi naskýtá, je to akorát malá Rita, kterou vůbec neznám, chtěl bych jí znát, ale prostě musím...
nevím, fakt nevím, jak se každému takhle teďka jevím, já jsem ten, kdo seš on, ale co, no tak pardon. Ale já bych řekl lidi, že to stačí. Děkuju za každý komentář, za každý like. A čau Wes, a přijďte na stream.